Jak těživ nezapomenu na ohavné léto před 16 lety, kdy Arkhamem kráčel Tyfus s potěuchlým pohledem zhoubného, zlého Ifrita z dvoran Eblisu. Mnozí si vzpomínají na ten rok jako na dobu řádění satanské metly, neboť v skutku hrůza se vznášela na netopířích křídlech nad hranicemi rakví v hrobkách hřbitova Christchurch. Ale teď se chvějí větší hrůzou. Hrůzou, kterou nyní, když Herbert West zmizel, prožívám jen já sám. West a já jsme navštěvovali postgraduální kurzy v letní škole na lékařské fakultě Miskatonické univerzity, kde můj přítel proslul svými pokusy s oživováním mrtvých. West vědecky usmrtil nespočet drobných živočichů, leč této podivínské práci okázale učinil přítrž zákaz našeho skeptického děkana, doktora Elena Helsiho. West však pokračoval v jistých tajných pokusech i ve svém zašlém pokoji v penzionu, kde se ubytoval. A jedné děsivé a nezapomenutelné noci přenesl lidské tělo z hrobu na místním hřbitově do opuštěného farmářského stavení za Luční horou. Onomu nechutnému experimentu jsem byl přítomen a viděl jsem ho, jak do stuhlých žil vstříkl elixír, o němž se domníval, že by mohl do značné míry obnovit chemické a fyzikální pochody života. Experiment skončil děsivě. V delíriu hrůzy, kterou jsme časem začali přisuzovat vlastním přetaženým nervům. A West se už nikdy poté nemohl zbavit tísnivého pocitu, který ho uváděl v zuřivost. Že ho totiž něco pronásleduje a slídí po něm. Mrtvola nebyla dostatečně čerstvá. Samozřejmě, aby byly obnoveny normální mentální atributy, musí být mrtvola skutečně velmi čerstvá. A požár starého domu nám znemožnil, abychom tělo pohřbili. Bylo by bývalo lépe, kdybychom s jistotou věděli, že leží v zemi. Po tomto zážitku West na nějakou dobu upustil od svých výzkumů. Ale jak se zanícení rozeného vědce pozvolna navracelo, opět začal neodbytně naléhat na vedení fakulty a žádat, aby mohl využívat pitevnu a čerstvé lidské vzorky pro práci, kterou považoval za nesmírně důležitou. Avšak jeho prosby byly naprosto marné, neboť rozhodnutí doktora Helsiho bylo neochvějné a všichni ostatní profesoři podporovali verdikt svého představeného. Ve Westově radikální teorii reanimace neviděli nic než nezralé hříčky mladičkého nadšence, jehož štíhlá postava, plavé vlasy, obrýlené modré oči ani tichý hlas nenapovídal nic, co by naznačovalo onu supernormální, takřka ďábelskou schopnost chladného mozku uvnitř lebky. Teď ho vidím jako tenkrát a zachvívám se strachem. A nyní došlo v Seftnu k té nehodě a West zmizel. Když se náš poslední semestr před promocí chýlil ke konci, West se střetl s doktorem Helsim v nepříjemné slovní potyčce, která, pokud jde o uhlazenost, byla méně ke cti jemu než onomu laskavému děkanovi. Měl pocit, že mu zbytečně a nesmyslně brání v bádání na svrchovaně obrovském díle. Díle, jež by ovšem mohl provádět dle vlastní chuti v pozdějších letech, ale které si přál zahájit ještě v době, kdy měl možnost využívat mimořádné vybavení univerzity. To, že by konzervativní starší členové vedení fakulty mohli ignorovat jeho jedinečné výsledky se zvířaty a trvale popírat možnost reanimace, bylo pro mladíka Westova logického založení nevýslovně znechucující a téměř nepochopitelné. Pouze větší vyzrálost mu mohla přispět k porozumění chronické duševní omezenosti těchto typů profesorů doktorů, produktu generací vedených zvyklostmi osob, kterým chyběl rozhled. Stáří projevuje větší soucit s těmi nedokonalými, leč velkodušnými osobami, jejichž opravdu největší neřestí je bázlivost a které jsou konec konců strestány všeobecným posměchem za své intelektuální hříchy. Hříchy jako ptolemaismus,
kalvinismus, antidarvinismus, antiníčenismus a všechny druhy sabatarianismu a zákonodárství proti přepichu. Mladý West, i přes své skvělé vědecké výsledky, měl pramalou trpělivost s milým doktorem Helsim a choval rostoucí odpor, spojený s přáním prokázat své teorie těmto otupělým veličinám nějakým překvapujícím a dramatickým způsobem. Jako většina mladíků si liboval v promyšleném snění o pomstě, vítězství a konečném velkodušném odpuštění. A potom z přízračných jeskyň Tartaru vykročila šklebící se a nemilosrdná smrt. West a já jsme promovali přibližně v době jejich začátků, ale zůstali jsme na fakultě kvůli další práci během letní školy, takže jsme byli v Arkhamu, když nákaza propukla s plnou ďábelskou zuřivostí a vtáhla do města. Ačkoliv dosud ne lékaři s licencí, teď jsme měli titul a jak počet postižených vzrůstal, byli jsme usilovně nabádáni, abychom se věnovali službám veřejnosti. Situace se téměř nedala zvládnout a úmrtí stíhalo úmrtí příliš často, než aby místní pohřební ústavy mohly všechny případy vyřídit. Pohřby bez balzamování šly tak rychle za sebou, že i márnice hřbitova Christchurch byla předspána rakvemi s nenabalzamovanými zesnulými. Tato okolnost se neobešla bez účinku na Westa, jenž se často zamýšlel nad ironií situace. Tolik čerstvých vzorků. A přece ani jeden pro jeho krutě pronásledované výzkumy. Byli jsme strašně přepracovaní a hrozné duševní a nervové vypětí se projevilo na morbidním myšlení mého přítele. Ale Westovi dobrotiví nepřátelé nebyli o nic méně týráni vysilujícími povinnostmi. Celá univerzita byla uzavřena a všichni doktoři z lékařské fakulty pomáhali v boji s tyfovou epidemií. Zvláště doktor Helsi se vyznamenával při obětavé službě, kdy se s nesmírnou znalostí a energií dobrosrdečně věnoval případům, jímž se mnoho jiných vyhýbalo kvůli nebezpečí nebo pro zřejmou beznadějnost. Dříve než uplynul měsíc, stal se odvážný děkan oblíbeným hrdinou, i když se zdálo, že si slávu neuvědomuje, když zápolí s fyzickou únavou a nervovým vyčerpáním. West se nemohl neobdivovat zmužilosti svého soka, ale právě to ho ještě více utvrzovalo v rozhodnutí, že mu dokáže pravdivost svých úžasných doktrín. Využil zmatku v organizaci jak prací na fakultě, tak městských zdravotních předpisů a jedné noci se mu podařilo propašovat do univerzitní pitevny tělo člověka, který nedávno zesnul a v mé přítomnosti mu vstříkl injekci nové modifikace roztoku. Umrlec skutečně otevřel oči, leč pouze zíral do stropu s výrazem hrůzy, při němž by se duše ustrnula, a pak upadl do netečnosti, z níž už ho nic nemohlo vyburcovat. West prohlásil, že nebyl dostatečně čerstvý. Horký letní vzduch mrtvolám nesvědčí. Tenkrát nás málem chytili, než jsme tu věc spopelnili. A West pochyboval, má-li opakování takového odvážného zneužití fakultní laboratoře vůbec cenu. Epidemie vyvrcholila v srpnu. West i já jsme byli skoro mrtví. A pak 14. zemřel doktor Helsi. Všichni studenti se zúčastnili kvapného pohřbu, který se konal 15. a zakoupili působivý věnec, jejíž však naprosto zastíňovaly projevy úcty zaslané bohatými arkamskými občany a samou městskou radou. Pohřeb se stal téměř veřejnou událostí, protože děkan se opravdu aktivně věnoval dobročinné práci. Když byl doktor Helsi uložen do hrobu, zachvátila nás všechny jakási sklíčenost. A tak jsme strávili odpoledne u baru v Commercial House, kde nás ostatní West, přestože značně otřesen smrtí svého hlavního protivníka, zmrazil odkazy ke svým notoricky známým teoriím. Jak večer pokročil, většina studentů odešla domů nebo za jinými povinnostmi. Ale West mne přemluvil, abych mu byl nápomocen prohýřit noc. Westova bytná nás zahlédla,
Jak jsme asi ve 2 hodiny ráno dorazili do Vestova pokoje se třetím mužem mezi námi a pravila svému manželovi, že jsme všichni najisto popíjeli a nějakou tu skleničku přebrali. Jak se zdá, měla tato zapšklá matrona pravdu, protože kolem 3 hodiny raní celý dům probudili výkřiky vycházející z Vestova pokoje, kde když vyrazili dveře, našli na skrvaveném koberci nás dva v bezvědomí, stlučené, poškrábané a zbité a okolo nás střepiny z Vestových lahví a roztříštěné zbytky nápojů. Toliko otevřené okno napovídalo, co se stalo s naším útočníkem a mnohým vrtalo hlavou, jak se jemu samotnému nyní daří po tom strašlivém skoku z prvního poschodí na trávník. V pokoji zůstal nějaký podivný oděv, ale když Vest opět přišel k vědomí, prohlásil, že nepatří tomu cizinci, ale že to jsou vzorky, které schromáždil pro bakteriologickou analýzu k výzkumu přenosu infekčních chorob. Přikázal jim, aby je co nejdříve spálili v prostorném krbu. Policii jsme oba vysvětlili, že totožnost našeho nočního průvodce neznáme. Byl to, řekl Vest nervózně, sympatický neznámý člověk, kterého jsme potkali v baru v centru města, ale už si nevybavuje kde. Všichni jsme měli trochu náladu a Vest ani já jsme si nepřáli, aby byl náš svádlivý společník pronásledován. Ještě téže noci propukl druhý arkamský děs. Děs, který pro mne zastínil i epidemii. Hřbitov Christchurch se stal dějištěm hrůzné vraždy. Místní hlídač byl rozsápán tak, že následkům zranění podlehl. Čin byl proveden způsobem nejen příliš ohavným, aby mohl být popsán, ale i vyvolávajícím pochybnosti, zdali jej vykonal vůbec člověk. Oběť byla viděna naživu ještě značnou dobu po půlnoci, až jitro odhalilo nevyslovitelnou věc. Byl vyslýchán i ředitel cirkusu v sousedním městě Boltonu, ale místo přísežně prohlásil, že jim žádné zvíře z klece neuniklo. Ti, kdo našli mrtvolu, si povšimli stop krve, které vedly k márnici, kde na betonu hned vedle vrat zasychalo malé tratoliště krve. Slabší stopy vedly k lesu, ale brzy se vytratily. A druhé noci ďáblové křepčily na střechách Arkhamu a nepřirozené šílenství kvílelo ve větru. Horečkou stíženým městem se plížila kletba. O níž jedni říkali, že je mocnější než nákaza, a o níž jiní šeptali, že je vtělením démonické duše samotné epidemie. Do 8 domů vstoupila bezejmenná věc, která ve svých stopách zanechávala rudou smrt. Celkem 17 zohavených a beztvarých zbytků mrtvol zůstalo za mlčící sadistickou nestvůrou, která se plížila po okolí. Několik osob ji zahlédlo v temnotě a prohlásilo, že je bílá a připomíná znetvořenou opici nebo antropomorfního běsa. Nenechávala za sebou zcela vše, co napadla, protože někdy byla vyhladovělá. Počet lidí, které zabila, dosáhl 14. 3 těla objevili v domech postižených nákazou a nebyla už naživu. 3. noci ji zuřivé družiny pátračů, vedené policií, dopadly v domě v Crane Street, poblíž kampusu Miskatonické univerzity. Pečlivě se zorganizovali pátrání. Byli neustále v kontaktu díky dobrovolným telefonním stanicím a když někdo v oblasti kolem univerzity ohlásil, že zaslechl škrábání na okenicemi kryté okno, síť se rychle stáhla. Díky všeobecnému poplachu a předběžným opatřením si zákrok vyžádal pouze 2 další oběti a dopadení se uskutečnilo bez větších zranění. Tu věc nakonec zastavila kulka, i když ne smrtelná. A nestvůra byla neprodleně převezena do místní nemocnice za všeobecného pozdvižení a odporu. Neboť to byl člověk. Alespoň tolik bylo jasné navzdory ošklivost vzbuzujícím očím, bezhlasému vzhledu opice a démonické sveřeposti. Ošetřili mu ránu
a převezli ho do útulku pro choromyslné v Seftonu, kde tloukl hlavou do zdí vyplostrované cely celých 16 let. Až do nedávné nehody, kdy unikl za okolností, o nichž se chtějí zmiňovat jen někteří. Co pátrače z Arkhamu naplnilo největším znechucením, byla věc, které si povšimli, když netvorovi omyli tvář. Výsměšná, neuvěřitelná podoba se vzdělaným a obětavým mučedníkem, který byl pohřben před necelými 3 dny. Nedávno zesnulým doktorem Ellenem Hillsym, veřejným dobrodincem a děkanem lékařské fakulty Miskatonické univerzity. Nyní zmizelého Herberta Westa i mne se zmocnilo zděšení a nesmírná hrůza. Chvějí se strachem i dnes večer, když na to pomyslím. Ba chvějí se víc než toho jitra, když West přes obvazy zamumlal. Nebyla ještě dost čerstvá.